Zdravím všechny mé fanoušky a zároveň vás vítám u mé další nedělní soutěže. Dnes vyhlásíme tedy vítěze, který vyhrává pejsy v hodnotě 100 korun a tím je... Tudut! Takže já ti gratuluju, vyhráváš ještě jednou pejsy v hodnotě 100 korun, pošlu ti vlastně kód, až se mi ozveš a my jdeme tady vyhlásit další soutěž. A teď jdeme vyhlásit další soutěž a je to soutěž o to, že vy, mý fanoušci, se mnou můžete natočit LP a já zveřejním váš kanál, udělám vám reklamu. Já doufám, že to pro někoho je taky určitá výhra. Vím, že to není žádná finanční výhra, ani hodnotná, jakože třeba tričko nebo tak, ale doufám, že i toto se vám bude líbit, protože je to vlastně pro vás forma reklamy, protože mám docela dost odběratelů, za což vám hrozně, hrozně moc děkuju. Takže doufám, že se vám to bude líbit, tato soutěž. Ještě jednou soutěžíme o to, aby ten, co vyhraje, mohl se mnou natočit LPčko. A co musíte udělat pro to, abyste mohli vyhrát? Napíšete mi na můj e-mail, který je tady, tak se ho všichni zapište. A hlavně, kdybyste něco potřebovali, mi tam taky napište. No a na ten e-mail mi napíšete, že... Co mi tam napíšete? Napíšete mi tam nějakou zprávu o vás, abych věděla nějaký informace o vás. A pošlete mi YouTube kanál, pokud máte. Pokud nemáte, tak nevadí. To vás nevylučuje ze hry. No a prostě něco tam napište, splácejte, nějak mě upoutejte vaší pozornost, abych vybrala toho nejzajímavějšího a on mohl být host v mém videu. Takže... Teďka máme takovou jednoduchou soutěž, ale příští týden si těšte na pořádnou soutěž, protože soutěžíme o fakt mazácký dárky. Takže díky moc a čauky!